strům. A pak tam vezme velký lůd a prodáme ho v TF-ku na marketu. That's how this works, you know? To bylo na Robleko, jsme úplně opovnili. My ještě se vracíme, tak ještě chvilku můžeš stavět. Ok, let me wait here. Pojď se kouknout, jestli tady není temple někde. Ok. Já slyším slepice. My friend, podřízni. Do it for me. Ty budou asi u nás doma, my tam na ně máme farmu. To si dělá. Ty vole, víš co máš doma, to mi tomu nebudeš věřit, ty vole. Je tam creeper? Ne. Enderman. To si děláš piču. Se tam mohl teleportnout, no. Zas pičat. Kurva, tahle džungle je velká, mě se nechce. Zase ta piča se teleportovala, do hajzla zmizela. Normálně byl u vás v baráku, já si tam říkám, podívej, ale jste mají pěkného v baráku. Brum piča, Enderman, říkám, no do piče. Nám chtěl ukrást diamanty, který nemáme. Brum, brum, no, brum, Enderman. On může krást nebo co jako. Jaký brumbal, to je nějaká... Ty jsi mě portoval ke mně do baráku pro změnu. To si děláš prděl, ne? Hele, když si ho nebude všímat, on si tě taky nebude všímat. Hlavně se na něj nekoukej, pak tě povne. No, Wolf už ho atakoval, takže jako... Tak on teďka atakuje Wolfa, sleduj, jak se to objeví v chatu. Wolf has been slain by Enderman. Ale prd. Vidíš, já už přestal hučet. Proč je tak agresivní ten Enderman vůbec? Proč je to píče? Proč je to negr? To je pravda. Vidíš, my friend, that's why you have to kill black people. No. Proč kdyby se potkal, on se tak oni jsou agresivní, drželi by nosit nějakou kostku a teda v noci... Říkám, mi tady tome procházíš bokama. To je Minecraft! No, protože jsi asi opět těch níž, než máš bejt, to vypadá. Jsem trpaslík, jo? No do prdele práce s touhle hrou už. Pojď se sem kouknout. Wow, nice my friend. Já jsem ti utek, nahoru. Do ty jeskyně nebo nahoře? No, jeskyně. Aha. Jo, tak teďka pro změnu běžíš v oblok vejš, než bys měl. Fuck you, Minecraft. A oku. To železo, zbytek si to tady, jestli chceš. Jasně. Co tady do prděle dělá ty vogu ten divný edbenitový blok, nebo co taky ten fialový v moři? Tudlitový. A pojď pobrat musy. Musíš vždycky vzít musy ze spawneru. Proč to do prděle nejde rozbit? Jo. Tady ten fialový blok nejde rozbit, čověče. Jaký, to je obsidian. No, ale no. On je ale uprostřed vaší toto. Já vím, já jsem tam potřeboval vylejit lávu, když jsem potřeboval nabrat vodu. Ale nemůžu rozbít, tam je. To budeš rozbíjet holýma rukama tak 5 minut, potřebuješ diamantový krumpáč. Aha, a když mám normální krumpáč. Ono to jde, já myslím, že to ani nepůjde. Je to nejde, pět minut to trvá. Já si do něj říkám, mě to ani nepotřebuje ten krumpáč, člověče, to asi nebude fungovat, co? Ne. Říkám, 5 minut u toho budeš sedět. A pak ti to stejně tu kostku nedá. To si děláš prdě, 4 minuty 50 vteřin, nebo kolik to je. Jako, proč mě tu kostku nedáte, sračka? Kolik máme uhlí? Já mám 64, já myslím, že jsme na tom dobře. Já taky. Protože ti to dá jenom, když ji Wolfe vykopeš diamantovým krumpáčem. To je na hovno. Bum. Naštěstí nevzal žádný to železo sebou. Nevím, proč jsem to udělal, to bylo dost blbý. Protože shit happens in the war. Ne, Wolf happens. Samozřejmě. A už budeme mít aspoň na jeden set armoru. Okay. Tak kdybychom vzali ten tvůj armor a ten můj, tak bychom možná mohli nějaký kousky spravit do plného toho. Já mám durability 36 a 20, ne, 36 a 32, takže můj je skoro na sračky. Ne, spíš ne. No já na to mám kolik, 94, 119, 115, 154. Trošku bych se s tím opravil, no ale taky by to už dost chcípalo teda. A jak se na tom vy s tím železem? Našli jste už něco? Nope. Strike Wolf. Já teďka těžím dřevo, takže já železo nemám jaksi. Aha. Já jsem našel teďka pár kousků zase. Jo, a když hrable někde najdeš jenom jeden kousek, obkopej ty kostky kolem něj, oni jsou občas schovaný. Jo. I když najdeš dva, tak dva u železa je taky docela, se nevídal. Našel jsem tři prdele uhlí, to je dobrý nebo je to k ničemu? Jo, je to good. To, uhlí nám dochází docela. Jo, tak OK. Ze 16 uhlí uděláš 64 pochodní. Ty vole! Chtěl železo, tak já tady adventuru.
A čura železo, jo. A teďka mě tady bude pomnovat kostlivci Hordur. I see you, could use some help, you know? Jo, I need your help right now! Ok, let's jenom be... Strike has been shot by skeleton. Myslíš, že Strike has been shot by wolf? Where are you, my friend? A ti wolf has been shot by wolf. Ne, wolf tady kopal a zabil se krumpáčem při kopání uhlí. Amazing. Robo, ty to železo tady vůbec nekopeš. No, protože ho nemůžu nikde najít žádný. Přijde na to. Ty jsi tady položil tak 200 pochodní a nechal si tam tak 60 železa. Vážně, kurva. Já to tady po tobě kopu teďka. Sorry, já jsem ho fakt neviděl. Slyším, že večer někoho bojovat kostlivku. Tak. Bregen si mi jdeš železo. Teda Bregen si mi železo, protože si sečte jako zísa. Uf, je to Bringen, kurva. Ne, jo. Bringen, tak jo. Bringen je určitě přineste. Tak jo. Tak ty vogo, ten Hitler, ty vogo v parodii má retardovaný teda přízvuk. Jasně, ano, je možný, že v tom filmu má, no, jasně, nějaký přízvuk, protože to byl přeci americký, ten, americký přízvuk. Ano, protože to byl Austrán, to je určitě, co znamená AU. Tak komu máme to uhlí? Yes, Killy Bob mě dropnul helmu, která má na sobě Fire Protection 2. No, to je asi nejlepší mob drop, co jsem zatím kdy měl. Ale má 25 ze 77 durability, no. Je zlatá. Železo, když tak tam někam dej k nám do bedny. Right. Rable, jak seš na tom se železem? Hned ti řeknu, já teďka zrovna kopu. Jo. 33. 51, máme hotovo. Jo, takže se mám vykopat nějak nahoru. A... Uh-huh. Já tady na tebe počkám, já vidím tu jiným, tak... Jo. Zatím tady budu vraždit slepice v džungli. That's good hunting, hurra. Nemáte žádné uhlí, to je na píču, vidíš. Wolfe, co je tvůj oblíbený vánoční film? Film vánoční, člověče, já se neděl na pohádky. Já neříkám pohádky. Film, a co se jako počkej, nechápu, to jako nadsedím na Vánoce, jo? Já třeba koukám každý Vánoce na Die Hard, již jak se to překládalo u nás. Smrtonosná pás, jo, no. Já nečím na film, něče větší. Já moc taky ne právě, ale tady na to vždycky každý Vánoce kouknu. Tak možná tu Memphiskou krásku, na to se dívám teďka často, že jo. Tak ale, to je film dětství, no. Já jsem vlastně někde v džungli. Jo, já tě vidím. Rozlížej se a najdeš mě. A, už tě mám. To dě dneska řalo přes celý barák, piče, to byla v nějaké válce tady. Furt kulomety pičera chodili, co tam kurva děláš, říkám, nic, dívám se na tady, na film, ty vogo, na YouTube, ani nemůžu tady toto. YouTube. YouTube. Mm-hmm. It's full of news, you know. Tak, a teď... Ty určitě můžou za to, že ten nový design je totálně na hovno. No, samozřejmě, proto je musím začít nenávidět a vyhlazovat je. Přesně. Wolfa, YouTube dám... může za novýho Hitlera. Wolfa, až přijdeme, tak ti dám unusual head. OK, that's nice. Jaký efekt? Fire protection. To je nic moc teda. Ale OK. Kdyby to bude třeba Sunbeams, tak neřeknu. Sunbox. Nemá docela cenu. Nebo třeba Flaming Flames, hurr. Bych prodal hnedka za 400 dolarů. Skáčeme, třeba neumřeme. Let's do it. Juuu, hit the ground too hard. Ty jsi umřel. Nebo třeba jo. Mám ach, na tebe tady počítat. Asi to pozbírej a vrátím. Já nemám místo. Kurva. Tak tam počkej a já tě najdu. A říkej koordináty. 330, 300. Oh yes, tak. Takže to máš lehký. Let me find this shit. Hele, možná to i poberu. Nejsem si tím taky jistý, ale... Tak pober, co můžeš, no a pak se budeme vracet co nejrychleji, takže... No, a už se stmívá, to je hezký. Já jsem teďka 200, 320. Stmívání, jo, říct. Teď jsem kopal půl hodiny, bych kopal dva bloky železa, tož to je good. Čím jsi kopal? Vidíš to, no. No, ne, tak jako, že jsem kopal do hloubky a nenašel jo, jsem takhle, ani jenom jestli jsi to právě nekopal špatným krumpáčem. Ne, naštěstí ne, ale jako nic jsem nenašel, našel jsem dva vydrbaný bloky. This is bad. Když jsi napíču totálně, říkáš jo. Děkuji, love you too. We sent probably your fault, you know, it's probably because this shit sucks. Sbírám ty tvoje věci nějak, no, snažím se. Jo. Já jsem teďka 300, 330. Já jsem 300...
To máš opačně. 330, 300. Aha. 333 stříkačů hordu do desik cosik. Hordu do desik cosik. Majfer, co pak kraftíš dobrého? Já vše vidím. Jo, tak ten zbytek pobereš, ne už. Hmm. A v bedně potom tady jsou věci tvoje. Myslím, že to je tvoje. Would you like to play with me, dad? No, to žádu, jsem ti prostě ukradl. V pohodě, já říkám, vrátíme se domů a tam to srovnáme. Majfer, chceš jeden steak? Ne. Tak si na první. Já jsem řekl něco. Tak jsi mi dáš jeden meč. Tak já u sebe žádný nemám. To je divný. Tady se valí, tady je. Člověče, to jo, aha, ono se to rozpadlo všude. To já když jsem dal rablový, teda tomu strajkový styty, to doplnilo hlad normálně. Samozřejmě. To je divné. Ještě někde jsou věci, nevidíš? Nic jsem neviděl. Jo, tak snad to myslím, že to je všechno. Možná něco mám ještě já, čeho jsem si nevšiml. Jo, tak to je v pohodě. Říkám, to není problém, ale spíš aby jsme to nehlali. Rozhodně, jako mezi náma dvoma jsme to pobrali všechno, takže. Hmm. Ty máš k Vánocům uhlí. Děkuju. Now this is a nice weapon. Viděl jsem to. Dám si na to Wolfu dyk. Ono to je skvělý na creepery, protože ti nikdy nebouchnou do ksichtu. Mně nemůžu explodovat, když ho hrají? Ne. Cool. Když skočí z velký výšky, tak explodují někdy. Myslím, když seš poblíž nich, tak ti bouchnou in the face. To the face, bitch. Jo, to the face. Nenahodíš si ten armor rabla? To není špatný nápad. Já si odskočím hnedka zpátky. OK, čak testa. Tak šel fapit. Já mám vždycky takový nutkání tě bodnout, ale pak si vzpomenu, že by tě to asi zabilo. To je špatné, člověče, kdyby ho to zabilo. No teď s tou stvůrou, co máš v rukou, teď jo. A tak můžeš switchnout na nějaký jiný item a praštit mě tím. Vidíš, mohu tě bodnout sekirou. Děkuji. No, pavoučím okem. A za náma je skvělý bob, asi někoho střelí. Netrefil, je to noob. Nehraje dost celuriečka. Ani neumí 360 přesně. Již ta barabizna je strašná. A máte na ní creepera mimochodem. Nemá to osvětlenou střechu. A my máme taky jedno za sebou. Děkuju. Jsem čekal jenom na to. Tak já tady dám palit koky. To zní dobře. Wolfe, kde seš? Já pojď, teďka se dělám na pohyb Santy. Ty vole, v Evropě je teďka Santa, člověče, podle radaru. To je amazing. Wolfe, seš Santa. Teďka někde v Rusku, podle radaru. To je sranda, jupi, už se blíží k nám. Zajímám se, jestli toho hovno dostanu teďka nebo až zítra. Wolfe. No? Shut up. Don't sleep with me. Co ne? Tak já bouchnu na to strajka, když tady ty není. Já ho nebouchnu, his friend. On může zabít tebe, Rabel, jestli chceš. Ok. Tohle, kde seš? Pracuju tady s krabicema. Viděl jsi tohle? Hned. Já počkám. No jo, zítra to Rabel uvidíš. Cool. To porada do díky. Wolfe, ty seš teďka u vás nahoře? Dole. Jseš ve vašem domě? Já. Tady ty schody dělal skvělý architekt nějaký. To strike. Já vidím. He's a good architect, you know, he has a good... Wolfe. No. What? Ty máš head. Oh, thank you. Sem se koukni. OK. What? Nothing. Tady. Oh, push a button to head, jo? What the fuck, nice, that's amazing. Ty máš ten rámoček k tomu. Díky. I like this. Oh, ona rozbitá, fuck me. No, ona mě spadla ze skeletona. It's OK. Ty vole, tož to je brutální. Dám si do rámečku, ty bogo steak. Já si tam vystavím hovno nebo něco, protože tam nějaké hovno najít v té hře. Už si tam vystavím. Kakao bys mohl najít. Noče bys mohl najít. Mhm.
Ale fakt ty vobody, máme tu kakao, piče, aby mu tenhle starý, ne, víc tam vystavit, starý bude někde dát pečené kuřata, určitě v rámečku, pak je bude chtět odrbat. Tak. Rable, koukni se prosím tě, jestli v KFCčku jsou nějaký ty kulatý sračky, jak se tomu nadá, vajíčka. Jo, jestli si s tím, jak se tam dostat. Po žebříku dolů, v rohu. A hevány už, jo, jsou tu pět jich, je. Tak i když tak, tak se koukni nahoru a hodě zpátky k těm slepicím nahoru. Ne, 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 musíš ze spoda, tam, kde jsi našel. Jenom se koukni nahoru a... Nic. That's my luck. Z pěti pokusů ani jeden. Ta hra se mi asi snaží něco říct a to něco asi bude fuck you. Skill. Jo. Jo. Strike je tady. Jo. She's dead. She's dead, no. I'm back. Tak, my friend. Plán je hotový, výborně, good work. V jedné z těch pecí je zlato, kdy mu prostě odnes dolů, kam ho chtěli oni, jo? Dobře, my friend, I will do as you say. Because you are the Führer, tak šup. Show me. Oh, so you are the Hitler. Děkuji. You are the aliens. We are the aliens and we are going to die, this is amazing, tralalilalal. My friend, co jsem to měl donést, prosím tě? Mohl bys prosím tě do mě hodit pár wooden planků? Jo, my friend, dívej se, pojď sem. Tak pojď sem, hovado, look at me. No? Look, my friend, třiskni do toho obrázku. Hop. Jako to nezbírám. Krupci. Jo, dobrý, no, skvělý, díky. Ain't that amazing? No, je to dobrý. To mě ukázal Tomik, místo adventního kalendáře můžeš tady vylupovat kuřátka pečené, ty logo. It's amazing, isn't it? Jak jsi tam dal to kuře, nebo? Do rámečku to tam hodíš. První položíš rámeček, do toho rámečku vložíš kuře. Přijde si bych třeba dal místo prostě obrazu ty logo pečené kuře. Ain't that amazing? Hello there, tady ti nesu, co mě vzkazuje tady ten. Okay. Strike. Dva kousky. To jsi strikeu fakt moc neuspěl. No, když jsi mi to říkal, jako dva kousky, jako to je epic fail po něm. No, že? My friend, mission failed, more like next time, you know? Děkuji, love you too. Restart from checkpoint, then you can continue your mission in tady Call of Duty. Já budu hned zpátky. Teďka zhrablo mizí, ty bogo, to je strašné. Nemá vás rád. Tak to je špatné, co budeme dělat? Já ti nevím. A se jen nakopím do prdele, jupi. Oh, jo.